Vážení kolegové, děkuji moc za pozvání na tuto konferenci. Připravil jsem si pro ní povídání o pokročilých možnostech uzavření palivového cyklu v jaderné energetice a tím snížení objemu i nebezpečnosti toho jaderného odpadu, který vzniká při využívání jaderné energie. Ovšem v současné době se stalo několik událostí, které velice silně ovlivnily možnosti a ukázaly, jaké jsou možnosti přechodu k nízkoemisnímu mixu, a proto se budu muset na počátek, nebo budu chtít na počátek věnovat právě těmto událostem. Takže v úvodu si řekneme něco o tom, jak současná zima a vlastně poslední události z posledních dní ovlivnily ten pohled na možnosti získání toho nízkoenergetického mixu. Pak si povíme, jak to je s tím, jaká je potřeba pro trvalé úložiště a vlastně ta hlavně časová a i ta potřeba velikosti toho úložiště, případně počtu těch úložiště v Evropě, v kontextu s tím, že bychom chtěli, aby velká část toho vyhořelého jaderného paliva se recyklovala a dosáhli bychom toho uzavřeného palivového cyklu. Pak si povíme právě to, jakým způsobem můžeme to vyhořelé jaderné palivo recyklovat, takže jak se provádí recyklace u klasických reaktorů, jaké jsou efektivnější způsoby recyklace pomocí rychlých reaktorů, jaká je budoucnost těch reaktorů čtvrté generace, které by právě řada z nich by měla být těmi rychlými, které umožní tu recyklaci. Povíme si taky něco o tom, jak je to s možnostmi využití tória a uzavřeného palivového cyklu v tomto případě a jaké jsou jeho výhody a jaké jsou jeho nevýhody. No a úplně na závěr si řekneme o jedné takové zajímavé možnosti, která je spojena s takzvanými urychlovačem řízenými transmutačními technologiemi. Já jsem se zmínil, že v poslední době se odehrály dvě takové dramatické události, které změnily pohled na jadernou energetiku a smysl toho Green Dealu, té cesty k nízkoemisní energetice v Evropě. První byla současná zima, která jasně ukázala, že ta cesta k nízkoemisní energetice není možná bez toho, aby se využívala jaderná energetika. Ukázalo se, že po odstavení jaderných bloků v Německu, po odstavení řady uhelných bloků a ne výstavbě těch nových, které by je nahradily, zároveň v minulém roce byla daleko horší situace s větrem, bylo dost bezvětrných období. A ukázalo se, že vlastně ta současná energetika, hlavně ta německá energetika, se v tomto případě neobejde bez velice silného využívání plynu. A ukázalo se taky, jaké jsou problémy s těmi dodávkami plynu. Už ta současná zima vlastně rozhodla o tom, že Francie, která jasně ukázala možnosti toho nízkoemisního mixu založeného na jaderných zdrojích a obnovitelných zdrojích, tak se nyní plně k rozvoji tohoto mixu vrátila a předpokládá výstavbu nových jaderných zdrojů u sebe doma. Další takovou událostí, kterou prožíváme v posledních dnech, je ruské napadení Ukrajiny, které dramaticky zvýšilo nutnost energetické nezávislosti Evropy, hlavně právě na těch ruských fosilních zdrojích a tedy hlavně na tom plynu, zemním plynu. V Německu tak nejspíše opravdu padá ta Energiewende, která se bez plynu neobejde, jak ostatně ukázala i ta letošní zima. A ukázala se taky nutnost z největší pravděpodobnosti zpomalení odstavování uhelných zdrojů a je třeba intenzivní práce pro realizaci přechodu k těm jaderným a obnovitelným zdrojům, které by zajistili ten nízkoemisní mix.
Těmi reálnými dopady je jednak schválení jaderných zdrojů do evropské taxonomie udržitelných energetických zdrojů a schválení toho zemního plynu pro přechodné využívání, které ovšem je do značné míry ovlivněno nyní, ta možnost toho využití toho plynu tím, co se děje mezi Ruskem a Ukrajinou a tím, jak se ukazuje ta nutnost přechodu od těch zdrojů, které dovážíme z Ruska. V řadě států Evropské unie se rozhodlo, že opět se budou snažit využívat a zařadit k těm nízkoemisním zdrojům právě jádro a s pomocí OZE potom vybudovat ten svůj nízkoemisní mix. Tady jsou ukázky teda toho konkrétně, jak to vypadalo, takže tady je vidět, jak to vypadá v bezvětrném období, které bylo třeba koncem minulého roku v Německu a vidíme, že Německo, která má velmi vysoké výkony instalované v té fotovoltaice a ve větru, tak v těch dobách, kdy foukalo jen velice málo, tak v podstatě dodávají tyto zdroje minimum v tom zimním období a to šedé, co tu vidíte, tak to je všechno to, co muselo být pokryto těmi klasickými zdroji. V té době ještě fungovalo 6 jaderných reaktorů v Německu, nyní už fungují jenom 3, no a zbytek je uhlí a plyn. Zároveň se ukazuje, že ta emise toho CO2 jsou teda z toho typu mixu velice intenzivní. Dole je vidět, jak to potom ovlivnilo cenu, která v současné době je tedy velice vysoká a je ovlivněna právě tím využitím těch plynových zdrojů, které jsou zároveň velice drahými. Takže vidíme, že dosahují až 600 euro za megawatt hodinu, čili ta cena na tom současném trhu se v těchto podmínkách blíží až do takhle vysokých, až k takhle vysokým hodnotám. Zároveň se ukazuje, že z těch evropských zemí právě jenom Francie, Švýcarsko a Švédsko, které mají mix postavený na jaderných a obnovitelných zdrojích, a Norsko, které má velmi vysoké možnosti využití vodních zdrojů, tak jsou zelenými, tedy s velice nízkými emisemi. Všechny ostatní státy mají emise poměrně vysoké, daleko největší má Polsko, no ale v podstatě třetí největší emise má Německo. Jsou to emise na jednotku vyrobené elektřiny. Tyto události ovlivnily tu taxonomii Evropské unie a ta se pohla ve směru k jaderné energetice. A teď se jenom podívejme na to, co ta taxonomie reálně říká. Říká, že jaderné zdroje jsou udržitelné a v souladu s těmi environmentálními cíly Evropské unie za splnění jistých podmínek. Tyto podmínky se naším poznáním mohou měnit a i proto se budou v budoucnu posuzovat. A to, aby investoři měli zajištěné podmínky a mohli počítat s tím, jaká bude situace, jestli ten zdroj bude počítán za těch současnosti stanovených podmínek za udržitelný, tak zaručují ty limity, které tam jsou, takže například ten limit v roce 2040, který je pro financování těch modernizace těch současných bloků druhé generace a rok 2045, který je pro nutnost mít stavební povolení pro nový blok třetí generace, který bude posuzován těmi současnými podmínkami té taxonomie. Ty zmíněné termíny neznamenají konec podpory financování těch starých bloků druhé generace a nebo nových bloků, výstavby nových bloků třetí generace. Pouze říkají, že od tohoto časového okamžiku se ty podmínky pro tyto bloky můžou změnit. Takže třeba bude stanoveno, že ty bloky druhé generace budou muset využívat to recyklované
vyhořelé palivo, čili nebo recyklované palivo, a aby se splnila ta podmínka, že se bude snižovat množství a nebezpečnost toho jaderného odpadu. Ten tlak, který ta taxonomie má mít, tak je na maximální dostupnou úroveň bezpečnosti a potom je tam právě ten tlak na snížení objemu vyhořelého paliva, čili na to, aby se využívala ta recyklace a umožnilo se například to uzavření toho palivového cyklu, čili aby pod tu zem v tom trvalém úložišti šlo co nejmenší množství toho vyhořelého paliva nebo toho jaderného odpadu. Do jisté míry je v rozporu s tímto bodem, s tou recyklací a co nejmenším objemem vyhořelého paliva, to, že zároveň ta taxonomie tlačí na velmi rychlé vybudování trvalého úložiště, které by ten daný stát měl ukázat, že je schopen a že ho bude mít už v roce 2050. K tomu se za chvilinku vrátíme více. Kdy je reálná potřeba toho trvalého úložiště? Když se podíváme na to, jak to vypadá s reaktorem o výkonu 1000 MW, tak ten potřebuje v aktivní zóně okolo 80 tun paliva a je to pro kampaň 4 roky, kdy v podstatě se vyměňuje každý rok 1/4 toho paliva. Pro ukládání toho vyhořelého paliva, pokud teda projde tím dostatečným ochlazením v tom bazénu, tak se využívají kontejnery Castor, které umožňují uložit takové množství vyhořelého paliva, že v podstatě pro tu jednu aktivní zónu potřebujeme jenom pár těchto obalových souborů. Čili to znamená, že veškeré to vyhořelé palivo, které se vyprodukuje za celou životnost jaderné elektrárny, tak v tomhle případě je můžeme skladovat v tom přechodném úložišti, který je v areálu, čili ten objem je relativně velice malý a v tom samotném areálu té elektrárny, která je velice dobře střežená, tak je i velice dobře chráněn. Zároveň to palivo, než by se mohlo dát do toho trvalého úložiště pod zem, tak musí být v tom bazénu a potom v tom přechodném úložišti až desítky let. Čili v tomhle tom případě jako opravdu ten začátek toho ukládání a to masivní ukládání do toho trvalého úložiště bude až za řadu desítek let a to je i důvod, proč u nás se počítalo a počítá zatím s úložištěm až v roce 2065. A zároveň platí, že každá ta recyklace a každý ten krok uzavření palivového cyklu oddaluje nutnost toho úložiště a zmenšuje i objem toho vyhořelého paliva. To znamená, že vyhořelé palivo není reálný technický a environmentální problém kvůli tomu objemu a kvůli tomu, jak dobře se to dá v podstatě kontrolovat a chránit a jak dobře ho máme pod kontrolou. A zároveň, že uzavření toho palivového cyklu odkládá nutnost trvalých úložiští a zmenšuje i jejich počet. Takže kdyby třeba Evropa se rozhodla pro to uzavření palivového cyklu, tak se může stát, že potom těch trvalých úložiští vyhořelého paliva bude potřebovat jenom pár a třeba budou stačit v tom Finsku, Švédsku a ani třeba u nás v principu by se nemuseli stavět. To první dokončované úložiště vyhořelého paliva, které zároveň ukazuje, že ho umíme postavit a vlastně ukazuje, že umíme i tenhle ten problém vyřešit, tak je ve Finsku úložiště Onkalo, kde v podstatě v roce 2020 se dokončila ta první základní etapa. V roce 2021 začala ražba toho prvního úložného tunelu a v roce 2024 se předpokládá začátek ukládání toho vyhořelého jaderného paliva. Je třeba zase říct, že Finsko nepotřebuje nutně nyní mít to úložiště, protože stejně tu hlavní část toho ukládání tak bude až za řadu
desetiletí, tak ale na druhé straně chtělo ukázat, že dokáže takovou stavbu udělat a že tahle část toho palivového cyklu je vyřešena. Ale v principu by to jako ukázka stačilo pro celou Evropu a není příliš důvod nebo reálný důvod k tomu, aby se taková úložiště stavěla v brzké době další, zvláště když budeme počítat s tou recyklací. Než se dostaneme k tomu, jak to vypadá s tou možností recyklace a jak se dívat na to vyhořelé jaderné palivo, tak si musíme připomenout, jak funguje jaderný reaktor a jaké palivo se v něm, jaký materiál se v něm používá. Je třeba říct, že existují dva typy toho materiálu, který se dá využít jako palivo v jaderné elektrárně. Jeden se označuje jako štěpný a jeden jako štěpitelný. Vyplývá to z toho, že jádro má vazebnou energii podle toho, jaký počet má neutronů a protonů. Existuje totiž proces nebo fyzikální jev, který způsobuje, že se velice intenzivně váží k sobě dvojice neutronů a dvojice protonů. Čili jestliže my máme lichý neutron v tom daném jádře a přidáme tam ten sudý k němu, takže dostaneme sudý počet neutronů, tak dojde k tomu, že se uvolní velice vysoká vazebná energie a u velice těžkých jader, jako je třeba uran, tak to stačí k tomu, ta energie k tomu, aby se to jádro rozštěpilo. Čili dostaneme štěpení a ty izotopy toho uranu, které mají lichý počet neutronů, tak jsou takzvané štěpné a ty, které mají sudý počet neutronů a které nemůžeme tím záchytem neutronů rozštěpit, čili ta vazemná energie na to nestačí, tak se označují jako štěpitelný materiál a můžeme je například právě záchytem neutronů přeměnit na ten štěpný a využít jako palivo. Pokud se podíváme na přírodní uran, tak ten je složen ze dvou izotopů, a to jednak izotopu uranu 235 a uranu 238. Ten uran 235, ten má lichý počet neutronů a je právě tím štěpným materiálem. Naopak ten uran 238 má sudý počet neutronů a je tím štěpitelným materiálem, který se nedá využít jako palivo v těch klasických reaktorech. Toho uranu 235, který je vhodný materiálem pro to palivo, je tím štěpným materiálem, tak je pouze 0,7% v té uranové rudě. Na rozdíl od toho uranu 238 je tam tedy těch 99,3%. Je to dáno čistě tím, jaký mají poločas rozpadu tahleta radioaktivní jádra. U toho uranu 238 je to 4,5 miliardy let a u toho uranu 235 je to jenom 700 milionů let, čili za dobu existence Země se velká část toho uranu 235 už stačila rozpadnout. Protože jako to palivo se v těch klasických reaktorech využívá jen ten uran 235, tak v tomhle případě nestačí ve většině typů těch jaderných reaktorů nestačí to obohacení toho uranu 235, jaké je v přírodním uranu, ale je potřeba ho zvýšit nebo obohatit ten uran až na obsah 3-4% toho uranu 235. Existují klasické reaktory, které dokáží pracovat i s tím přírodním obohacením, musí však zajistit to, aby tam byla specifická neutronika toho reaktoru, čili v tomhle případě u těch klasických reaktorů, pokud se využije moderace těžkou vodou, ta těžká voda nezachytává tak intenzivně ty neutrony, takže zůstane jich víc pro
tu štěpnou řetězovou reakci a v tomhle případě můžeme použít i ten neobohacený uran. No a já jsem mluvil o řetězové štěpné reakci. Při tom štěpení těch jader, těžkých jader, tak kromě toho, že se rozštěpí na dvě středně těžká jádra, tak protože ta velmi těžká jádra mají přebytek, větší přebytek neutronů, tak se uvolní ještě dva až tři neutrony, které se můžou zachytit dalšími jádry a dojít k dalšímu štěpení. Čili můžeme zajistit, aby došlo k štěpné řetězové reakci. Využívá se u těch klasických reaktorů jedna důležitá vlastnost, že právě ten záchyt těch neutronů je velice intenzivní pro neutrony s velmi nízkou energií, takže v tomhle případě, když se využijí ty neutrony s velmi nízkou energií, tak můžeme zajistit jejich intenzivní štěpnou řetězovou reakci, čili intenzivní možnost toho štěpení. Ty reaktory, které se v současné době využívají, tak můžeme rozdělit do několik generací, které se využívaly a využívají. Ty generace jsou, ta první generace, tak jsou reaktory, které byly takové experimentální, první, které se využívaly k tomu, aby se produkovala energie a produkovaly se, řekněme, v těch 50. nebo stavěly se přibližně z těch 50. 60. letech. Z těch reaktorů první generace tak už nejsou v současné době v provozu žádné, i když například reaktory Magnox, které patřily k této první generaci, což byly britské reaktory, plynem chlazené reaktory, tak ty fungovaly až do v podstatě předchozího desetiletí, čili v tom ještě v těch před tím rokem 2020. V současné době většina těch reaktorů, které se využívají v energetice, tak jsou reaktory druhé generace, které vznikly právě na základě zkušenosti s těmi reaktory první generace a byly už budovány ve větších sériích, měly daleko vyšší bezpečnostní parametry a i ta jejich ekonomika byla daleko lepší. To, co dnes probíhá, tak vlastně od začátku tohoto století, tak probíhá přechod od té druhé generace k třetí generaci, což jsou reaktory, které většinou vznikají evolucí těch reaktorů, které právě známe z té druhé generace a měly by být produkovány sériově, měly by mít velice vysokou bezpečnost, měly by mít hlavně by měly být zaměřeny na pasivní bezpečnostní prvky, jako je containment, velice efektivní možnosti chlazení. Zároveň by měly mít velice dlouhodobou životnost, která by měla přesahovat 60 let a taky jejich ekonomika, která by měla být postavena na tom, že by byly budovány ve velkých sériích a velká část z nich by byla modulární a mohly by se teda budovat poměrně velice efektivně a ekonomicky. Čtvrtá generace jaderných reaktorů jsou právě reaktory, které by dokázaly využívat i ten štěpitelný materiál a například ten uran-238 a dokázaly by právě to, co my chceme, čili to uzavření toho palivového cyklu a velice dramatické jednak využití veškerého uranu, který máme v přírodě, což vlastně nám zvětší ty možnosti a ten objem toho paliva až, řekněme, stonásobně a zároveň by velice dramaticky mohli snížit objem toho odpadu, který musí jít pod zem na jednotku vyrobené energie. Ty reaktory třetí generace, jak už jsem říkal, tak v současné době probíhá přechod právě k těmto reaktorům. Jak jsem zmínil, tak mají teda tu zvýšenou
bezpečnost. Je to jednak velice odolným containmentem, efektivním chlazením, kde jsou použity pasivní prvky. Je tam velice efektivní rekombinace vodíku a lapač aktivní zóny. Ta životnost by měla být 80 let a z toho hlediska té naší recyklace, k tomu se za chvilku ještě vrátím, tak všechny ty reaktory třetí generace by měly mít možnost využívat palivo typu MOX, čili toho recyklovaného paliva. A ještě, co je také důležité pro fungování spolu s obnovitelnými zdroji, tak by měly mít rozsáhlé možnosti regulace a možnosti pro efektivní zapojení do stability, udržování stability sítě. Jak už jsem se zmínil, tak i tyhle ty reaktory klasické umožňují využití recyklovaného paliva, čili pokud my z toho vyhořelého paliva oddělíme ten uran a plutonium, které tam je, a dokážeme ho využít pro výrobu nových palivových souborů, tak v tomhle tom případě můžeme velkou část toho vyhořelého paliva, které bylo z té aktivní zóny vytaženo, tak můžeme opět využít. Ta separace toho uranu a plutonia z těch vyhořelých palivových souborů, tak se provádí v přepracovacím závodě a to přepracování dělá v současné době Francie, Velká Británie, Rusko a také Japonsko. Umožňuje to snížení potřeby toho čerstvého uranu a zmenšení objemu toho odpadu, ale jak už jsem zmiňoval, tak každé kolo té recyklace vlastně způsobuje to prodloužení oběhu toho paliva a tím i oddaluje tu dobu, ve které potřebujeme to úložiště. Pro ještě efektivnější recyklaci anebo ještě efektivnější využití toho uranového paliva, tak můžeme proto využít takzvané rychlé množivé reaktory, které používají ty nebodarované neutrony, které mají menší pravděpodobnost toho záchytu a té reakce. Takže v tomhle případě my můžeme udělat konfiguraci té aktivní zóny, která umožňuje daleko intenzivnější průběh toho štěpení, má daleko větší intenzity těch neutronů a protože je tam daleko větší intenzita těch neutronů, tak to znamená, že je tam i daleko více záchytu těch neutronů tím uranem 238 a jestliže uran 238 zachytí neutron, přemění se na uran 239 a pak dojdou dva ke dvěma beta rozpadům a vzniku plutonia 239, které má zase lichý počet neutronů a je možné, je to štěpný materiál a je možné ho využít jako palivo jak v klasických, tak v těch rychlých množivých reaktorech. Čili to plutonium 239 vzniká i v těch klasických reaktorech, ale ve relativně malém množství a dá se potom využít při té recyklaci, jak jsem říkal, v tom palivu typu MOX nebo REMIX, ale u těch rychlých množivých reaktorech můžeme tu aktivní zónu vybudovat tak, že v podstatě tam dochází k větší produkci toho plutonia 239, než se toho plutonia 239 spálí. Takže ten množivý reaktor funguje tak, že on vlastně je provozován, spaluje to palivo, ale víc toho paliva vyrábí, než spaluje, takže vlastně je možný i to, co udělá jako nadprodukci, tak je možné využít v těch klasických reaktorech. Je několik typů těch rychlých množivých reaktorů. Většinou tím, že je tam daleko vyšší intenzita toku těch neutronů i větší počet štěpení, více se tam uvolňuje tepla, tak musí mít efektivnější chlazení, takže většinou jsou to reaktory, které musí být nějakým efektivním způsobem chlazeny. A tím prvními dost často se musí chladit tedy
nebo se předpokládá, že budou chlazeny tekutými kovy a takovým tím nejznámějším, a který má nejblíže ke komerčnímu využití, tak je reaktor založený na chlazení pomocí tekutým sodíkem. A dokonce dva reaktory tohoto typu existují a komerčně vyrábějí elektřinu pro normální využití, a jde o dva reaktory, které jsou v bělojarské elektrárně BN600 a BN800. Já už jsem zmiňoval, že ty reaktory čtvrté generace, které by měly umožnit spalování toho vyhořelého paliva, tak v tomhle případě musí mít, nebo je v nich řada typů, které jsou právě těmi, které budou těmi rychlými reaktory, které využívají nemoderované neutrony a které můžou být v tom množivém režimu, který jednak produkuje to plutonium a zároveň efektivně spaluje nejen to plutonium, ale i další transurany. Ty reaktory by měly umožnit zvýšení efektivity využití uranu, měly by umožnit i využití thoria, k tomu se vrátím za chvilinku, měly by snížit objem a nebezpečnost toho radioaktivního odpadu a mohly by zároveň by měly přispět i k zvýšení efektivity produkce elektřiny a tepla pro průmysl. Proto v těch 6 typech těch reaktorů čtvrté generace jsou nejen ty rychlé reaktory, ale je tam i několik klasických reaktorů, 2 typy klasických reaktorů, které však mají daleko efektivnější možnosti produkce elektřiny a využívá se tam například, předpokládá se tam využití nadkritické vody a nadkritické páry a tím pádem i efektivnější produkce elektřiny. Já už jsem zmínil, že existuje 6 typů těchto reaktorů a první ten typ je ten zmíněný sodíkem chlazený reaktor a já už jsem zmínil, že 2 pracují jako komerční reaktory v Rusku. Zároveň je v Číně experimentální a začal se budovat prototypový reaktor, energetický reaktor CFR-600, který by měl být dokončen v následujících 3 letech a měl by stejně jako ty reaktory BN600 a BN800 ukázat možnosti využití těchto reaktorů. A dokončuje se taky prototypový blok v Indii, Kalpakam 500 s výkonem 500 MW, který by měl se právě zapojit později i do využití toho thoria, ale k tomu se za chvilku vrátím podrobněji. Druhou možností je olovem chlazený reaktor. Zase jde o rychlý reaktor chlazený tekutým kovem a zkušenosti jsou s nimi v ponorkách a tenhle ten typ reaktoru se momentálně buduje v Rusku pod označením Brest 300. Měl by to být prototypový energetický reaktor tohoto typu. Dalšími typy reaktorů je rychlý reaktor chlazený plynem, čili zase jde o rychlý reaktor, který je možný využít k tomu uzavření palivového cyklu. Další možnosti jsou reaktory, které využívají tekuté soli a ty se odlišují od všech těch ostatních, protože to palivo v nich je tekuté a umožňuje kontinuální separaci těch radionuklidů, čili odstraňování těch transuranů a štěpných produktů z toho materiálu, což na jedné straně zlepšuje parametry, bezpečnostní parametry, protože tam není to zbytkové teplo, které vzniká rozpadem těch radioaktivních látek a zároveň to umožňuje, pokud budou pracovat v takovém režimu, že budou produkovat to plutonium, tak je možný to plutonium separovat. Třetí možností a čtvrtou jsou právě ty reaktory, které jsou klasické, čili jsou moderované, čili nejsou to ty rychlé reaktory,
ale umožňují velice efektivní využití těchto reaktorů pro různé účely, takže vysokoteplotní plynem chlazený reaktor, ten by měl produkovat teplo pro průmysl, protože on by měl pracovat při teplotách až 1000 stupňů. A takovým příkladem tohohle z toho reaktoru je momentálně dokončený modulární, malý modulární reaktor HTRPM, který se dokončil v Číně a využívá specifické palivo v podobě koulí, které jsou zároveň naplněny grafitem, který slouží jako ten moderátor. Čili dost často by se měl tenhle ten reaktor využívat nejen pro produkci elektřiny, ale taky pro produkci tepla pro průmysl. Posledním typem je reaktor chlazený superkritickou vodou, který by měl být vlastně nad kritickým blokem. Byl by klasický, s klasickou moderací a měl by mít velmi vysokou efektivitu právě díky těm velmi vysokým teplotám, velmi vysokou efektivitu konverze tepla na elektřinu. Já jsem zmiňoval, že kromě toho uranu, tak v přírodě máme thorium a v tomhle případě to thorium 232 má zase sudý počet neutronů, takže není to štěpný materiál, ale dá se záchytem neutronu přeměnit na thorium 233 a dvěma beta rozpady se přemění na uran 233 a ten uran 233 je lichý izotop, nebo má lichý počet neutronů a je ho možné využít jako štěpný materiál pro jaderný reaktor. Cestou využití thoria, tak o tuto cestu se snaží Indie. Velkou výhodou toho thoria je to, že ono má velice malé hmotnostní číslo, takže právě záchytem neutronů by se tam neprodukovaly transurany, nebo v velice omezené míře by se produkovaly transurany, které jsou právě tou nejnebezpečnější a takovou tou nejdéle žijící a takovou tou nejvíce nebezpečnou a takovou nejnepříjemnější části toho vyhořelého jaderného paliva. Takže tím pádem při tom využití toho thoria tohle to nevzniká a to vyhořelé palivo je daleko, daleko méně nebezpečné a méně problematické. Já jsem se zmínil, že na to thorium je zaměřená Indie. Ten důvod je daný tím, že Indie nemá uran, ale má velké množství thoria a ona chce využít právě kombinaci těch rychlých reaktorů chlazený tekutým sodíkem a klasických reaktorů, které jsou typu kandu, které jsou, já už jsem tady zmiňoval, jsou chlazený těžkou vodou a tím pádem mají tu neutroniku daleko lepší a výhodnější právě třeba pro částečnou přeměnu toho uranu 200, teda toho thoria 232 na uran 233, takže tahle ta kombinace rychlých reaktorů a těch reaktorů těžkovodních by vlastně umožnila vytvořit ten uzavřený palivový cyklus založený na thoriu. Na tom startu nebo při tom startu, kdy začnou provozovat nebo teď provozují ty reaktory CANDU nebo reaktory, ten těžkovodní reaktory a zároveň jako provozují ten nebo dokončují a budou provozovat ten rychlý reaktor s výkonem 500 MW, tak budou používat uran v tomhle případě, ale postupně tam budou přecházet na to thorium. Čili uvidíme, jak se to Indii bude dařit, ale je to země, která má, nebo s velkou pravděpodobností bude první, která přejde k tomu thoriu. V současné době jsou velice atraktivní otázkou malé modulární reaktory, které by měly řešit několik problémů, které jaderná energetika má. Jeden zásadní problém u těch velkých bloků jsou vysoké počáteční investice, protože se buduje jenom
jeden velmi velký stroj, který se musí postavit. On funguje potom 60 let, ale při té výstavbě na tu investici potřebujeme velké peníze. Tu investici by bylo v případě malých modulárních reaktorů možno rozdělit, čili mohly by se stavět, řekněme, 200 megawattové bloky a z toho by se poskládal ten 1000 megawattový a stavělo by se to postupně. Další takovou možností je, že by v tomhle případě, pokud by byly ty malé modulární reaktory, tak by bylo možné využít je v případě, kdy potřebujeme decentralizovaný zdroj a hlavně třeba pro teplárenské účely. V tomhle případě je ale velice důležité, aby měly takové bezpečnostní parametry, které umožňují stavět v blízkosti měst. Ty varianty, které jsou pro ty malé modulární reaktory, tak jsou jejich několik. Můžou být jednak založené na tom klasickém základě, čili by to byly jenom menší, ale klasické reaktory. Mohou to být malé modulární reaktory toho té čtvrté generace, které se dají využít i pro právě uzavření toho palivového cyklu. A třetí možností jsou reaktory, které by fungovaly s velmi dlouhou dobou vyhoření, čili ta aktivní zóna s tím palivem by v podstatě mohla fungovat třeba 10 let, 10-20 let a teprve poté by bylo potřeba to palivo vyměnit a zároveň v tom malém modulárním reaktoru by to bylo v uzavřené vlastně nádobě, která by fungovala trochu jako baterie, takže by se celý ten modul s tou aktivní zónou přivezl k tomu malému modulárnímu reaktoru, tam by v podstatě byl zapojen, odvezl se ten už spotřebovaný a takhle by to fungovalo jako jistá forma baterie. Je třeba říct, že malé modulární reaktory jsou zatím spíše exotika, zatím se spíše využívají pro specifické účely a je to dáno tím, že to, že v principu malé modulární reaktory se v minulosti stavěly, protože každý současný typ reaktoru začínal jako nějaký malý prototypový, na kterém se zkoušelo, jak to funguje. A v tomhle případě to, že se přešlo k těm velkým reaktorům, bylo právě z ekonomických hledisek, protože v podstatě ta cena, kterou bylo potřeba zaplatit, rostla daleko pomaleji a i ty provozní náklady rostou daleko pomaleji než ten výkon toho daného bloku. Čili ten důvod k tomu přechodu k velkým jaderným blokům byly právě důvody ekonomické. Takže k tomu, aby si malé modulární reaktory ekonomicky dokázaly jako trumfnout ty velké, tak pochopitelně musí mít nějakou výhodu, čili musí se opravdu stavět jako takzvaně modulární, že se přímo ve fabrice ty jednotlivé moduly udělají a v podstatě celý reaktor a převeze se na to dané místo, čili musí se opravdu ta ekonomika dostat, ta technologie dostat na to takovou úroveň, aby ta ekonomika ty velké reaktory nakonec dokázala překonat. A nebo musí mít takové bezpečnostní parametry a musí být pro ně jiný způsob licencování, který jim zajistí tu možnost, že můžou fungovat v tom decentrálním režimu v blízkosti měst a jako třeba například ty teplárny. Jako příkladem pro ty klasické lehkovodní reaktory, tak je možný už tu ukázat, jak příklad slouží ta plovoucí jaderná elektrárna Akademik Lomonosov, která využívá reaktory, které se využívají i na ledoborcích a jde o ten klasický reaktor a ty klasické lehkovodní typy, tak jsou i ty, které jsou momentálně nejblíže k tomu, aby se
mohly stát skutečností, takže patří k ním třeba ten americký NuScale nebo Smart v Jižní Koreji. Jako varný reaktor, tak je to reaktor BVX 300, který vyvíjí Japonsko a patří mezi ně třeba i reaktor Rolls-Royce, který se vyvíjí ve Velké Británii. Asi nejblíže k tomu využití tak má NuScale, který se připravuje ve Spojených státech. Ale jak jsem říkal, ty klasické reaktory nejsou určeny pro to uzavření toho palivového cyklu, i když zase velká většina těch malých modulárních reaktorů by měla využívat to recyklované palivo a v kombinaci s těmi rychlými reaktory by měly také poskytnout efektivní možnosti pro uzavření toho palivového cyklu. Ty inovativní malé modulární reaktory, tak ty můžou být inovativní jednak tím, že budou vpracovat v té oblasti, budou to zase klasické reaktory, ale budou pracovat třeba v té vysokoteplotní oblasti. Já jsem zmiňoval už ten čínský vysokoteplotní reaktor s kulovým ložem, který HTRPM, který se nedávno dokončil, jeho prototypová varianta složená ze dvou bloků a jednou turbínou s výkonem 210 MW, která začala pracovat v Číně. A v tomhle případě jde o jeden z prvních fungujících malých modulárních reaktorů těchto pokročilých inovativních typů. Je celá řada rozpracovaných projektů, které jsou těmi rychlými reaktory, takže třeba sodíkový rychlý reaktor, malý modulární, chlazené olovem, chlazené bismutem a olovem. I dokonce jsou představy a pracuje se na prototypech těch malých modulárních reaktorů, které využívají ty tekuté soli a jsou dokonce zaměřeny právě na využití toho toriového cyklu a tím pádem i řekněme toho té lepší varianty, té ne tak nebezpečné varianty vyhořelého paliva. Existují mini mikroreaktory, které by měly mít jednotky a desítky megawatt. Co je však třeba zdůraznit, tak všechno to jsou zatím prototypy, které jsou ve velké většině jenom na papíře. Já jsem zmínil toho akademika Lomonosova, tu malou plovoucí elektrárnu, a zmínil jsem ten vysokoteplotní modulární reaktor v Číně, tak to jsou dva případy, kdy opravdu to došlo do toho stavu realizace a kdy se začínají ukazovat ty ekonomické výhody a nevýhody těchto z těch projektů, ale velká většina všech těch ostatních je zatím jenom na papíře a na tu realizaci alespoň prototypu se teprve čeká. A je třeba říct, že právě třeba ty projekty těch pokročilých reaktorů, které by byly třeba právě v té formě baterie, tak ty mají ještě k tomu prototypu velice daleko. Velice blízko k realizaci mají naopak ty klasické typy, jako je ten zmíněný NuScale nebo ty reaktory Rolls-Royce. Úplně na závěr bych se chtěl zmínit ještě o jedné možnosti, která se dá využít pro tu recyklaci vyhořelého paliva, a to je takzvané, nebo to je metoda takzvaných urychlovačem řízených transmutorů. V tomhle případě máme reaktor, který má v té štěpné řetězové reakci produkuje neutronů relativně málo, čili nestačí k tomu, aby se samovolně udržela ta štěpná řetězová reakce a ten reaktor byl takzvaně kritický. Těch neutronů je tam míň a reaktor je podkritický, takže když by neměl vnější zdroj neutronu, tak by se ta štěpná řetězová reakce zastavila. Pokud přidáme ten zdroj neutronu, vnější zdroj neutronu, který v daném případě je
postaven na využití urychlovače protonů, které urychlí na velmi vysoké energie, takže mají rychlosti blízké rychlosti světla, dopadnou na terč složený z těžkých jader a ty jádra roztříští, takže probíhají tam takzvané tříštivé reakce a produkuje se tam velké množství neutronů. Ty neutrony se dostávají do nádoby, ve které, která obsahuje tu aktivní zónu a ta může být složena právě z toho vyhořelého jaderného paliva nebo z těch transuranů, které potřebujeme transmutovat a spálit. A protože to udržení té štěpné řetězové reakce není závislé na samotném průběhu té štěpné řetězové reakce, ale je závislé na těch vnějších, na tom vnějším zdroji neutronu, tak nemusíme udržovat, můžeme tam mít i velmi vysokou intenzitu toku toho těch neutronů a tím pádem i velké množství štěpení, čili a zároveň to není závislé na tom, jaké je složení toho paliva, čili můžeme používat i palivo, kde je velký obsah těch transuranů, které můžou zachytávat třeba ty neutrony. Čili ty základní vlastnosti těch urychlovačem řízených transmutorů je, že využívají tříštivé reakce, velmi vysokou hodnotu toku neutronu, čili velmi efektivní transmutace. Je to podkritický režim provozu, čili každá porucha vede k tomu, že ten reaktor se odstaví a ty neutrony se zároveň produkují s velmi, velmi rozsáhlým, ve velmi velkém rozsahu energií a tím pádem, jako protože každá reakce má různou závislost na energii neutronů, třeba z těch transmutačních reakcí, tak můžeme transmutovat velice široký sortiment těch různých transuran. Takže já jsem chtěl ukázat, že vlastně máme celou řadu možností, jakým způsobem můžeme uzavřít ten palivový cyklus a můžeme také snížit počet těch objem toho vyhořelého paliva. Takže ukazuje se, že máme tyto možnosti a na závěr teda bych shrnul to, co jsem chtěl říci. Čili v tomto roce nastal dramatický zlom v pohledu evropských států na jadernou energetiku, který je daný průběhem současné zimy a událostmi na Ukrajině. Jaderná energetika byla zařazena jako udržitelný zdroj do taxonomie. Trochu protichůdný požadavek té taxonomie je, že je tam snaha o uzavření palivového cyklu a zároveň o rychlou výstavbu trvalého úložiště. Vyhořelé jaderné palivo není technický a environmentální problém, je to problém čistě psychologický a sociologický a recyklace pomocí paliva MOX a REMIX je možná i v klasických reaktorech. Pro udržitelné využívání jaderné energie jsou nutné rychlé reaktory čtvrté generace, které v současné době fungují sodíkové a budují se olověm chlazené, ale v budoucnosti by mělo být jako i více těch typů. Velký potenciál může být v malých modulárních reaktorech, které jsou potřebné pro ovšem v tomhle případě potřebujeme vyvinout velice kompaktní model s masovou výrobou, aby prostě byly lepší ekonomicky než ty velké reaktory. Tu míru využívání jádra velice silně ovlivní reálná míra vlivu emisí CO2 a nutnost je potlačit. A je třeba říct, že žádné řešení není ideální a vždy jde o určitý kompromis. Takže já vám děkuju za pozornost.